za Červený kříž pana prezidenta Kypla. Hezký den všem. Jak už bylo řečeno, tak tento konvoj má vlastně pomoci zmírnit následky ozbrojeného konfliktu války. Každá válka vlastně znamená výpadek zdravotní péče nebo její rozklad. A tomu je i v případě Ukrajiny a právě materiál, který tento konvoj veze, je určen nemocnicím, kde se takového materiálu a přístrojů nedostává, ale také přímo mobilním týmům Červeného kříže v terénu, které vlastně se dostávají až přímo k těm jednotlivým raněným a nemocným. Chci poděkovat také naší vládě za podporu, kterou humanitární otázkám věnuje a věřím tedy, že i tyto konvoje budou pokračovat a že podmínky poskytování zdravotní péče na Ukrajině se tím budou